Hezký den, vážení přátelé. Vítáme vás na webu www.životbezhranic.cz, kde jsme právě dnes vystavili nový článek s názvem Co opravdu vidíte? Je to iluze nebo realita? Článek napsal Tomáš Multana, známý kouč osobního rozvoje, který se zabývá myšlenkou, zda to, co zažíváme na dennodenní úrovni, jestli naše problémy a pochyby a strachy jsou skutečně skutečné. Je svět tím, co vidíme, vnímáme, nebo je to vše úplně jinak? Co kdyby vše, co nás denně zatěžuje, byla iluze místo reality? A co kdyby existovalo savo na všechny tyto iluze a my se jich mohli zbavit? Co bychom pak viděli a vnímali? Pravděpodobně bychom vnímali svět ze zcela jiné perspektivy. Tomáš to přirovnává k tomu, že ráno potkal vůz, který byl zaparkovaný pod stromem. Už bylo vidět, že delší dobu nejezdil. A tak na sklech, v podstatě na celém popředí auta, bylo napadáno velké množství listí. No a Tomáše napadla myšlenka, jak může vidět na cestu. A v podstatě mu došlo, že s mnohými lidmi je to v životě úplně stejné. Že taky mají výhled do života zaneřáděný nějakým listím, nějakým bordelem, jak to přímo Tomáš nazývá. A to jim brání, aby mohli dojet tam, kam by chtěli, nebo tak rychle, jak by chtěli. A Tomáš nabízí odpověď na to, jak se zbavit tady těchto věcí, které vám brání ve vašem životě. Jak se zbavit strachu, problému, pochyb o sobě sama, o věcech, které děláte. Tato metoda je velmi účinná, to znamená, pokud vás to zajímá, jak se zbavit svých vlastních omezení, klikněte níže na odkaz pod tímto videem a běžte si přečíst celý článek. Přejeme vám hezký den.